Slyšel jsem o tomto kraji pět chvalů až v dalekých zemích, kterými se procházel. A lidé jsou zde prý pohostinní a dobří. Když padlo spoustu našich vojáků, není čas otávet. Dnes zde budou řádit mocné síly. Slyšela jsem, jak se čarodejnice s čerty domlouvají na noční rej. A to vždycky bývá zlé. Tak to teda ne. Dej sem sekiru, ty zloděj zlodějská, a pojď se mnou. Však počkej, my se k tobě dostaneme. Budeš litovat, že ses kdy narodila. Viděli jste to? Co to bylo? Co jsem to udělal? Co jsem to pro Boha jen způsobil? To město, to by vám už 30 dní. Co si uděláme, veliteli? Vymyslel jsem lest. V těchto svících dáme střelný prach, odnesete je do kostela, a až je zapálí a vybuchnou, tak využijeme zmatku a vpadneme do města. Teodore, už nemáme čím topit. Pozdrav pánu, krajánku. Dež to pánbu. Dávejte si pozor. Krutý zámecký myslivec tady obchází. Tak, a mám tě, ty zloděj, zlodějská. Kdo je to? Jsem Víla Dobruška a přišla jsem vás varovat. A proč? Babička říkala, že Dobruška ochraňuje děti. Víla Dobruška? To je naše patronka. Ta nad námi drží ochranou ruku. Abychom měli bohatou úrodu, hrozny byly sladké a víno lahodné. Pozdrav pán Bůh. Když to pán Bůh, krajánku. Já musím jít plný žaludek, abych mohl pracovat. Pojďte, zraťáčky moje, no pojďte ke mně. Marie, budeš tento klíč střežit jako oko v hlavě. Vojáci se bez něj do hradu nedostanou. Tak co, panáčkové, chtěli byste do hradu? Krásná dámo, pojď nám otevřít. Klíč od hradu nikdy nedostaneš. Můj pán vám utekl jako lasička. Ale kudy, to opravdu nevím. A kde je podrad? Já opravdu nevím. Vida, máme hosty. Musíme je přivítat. Již dlouhou dobu cestujeme a chtěli bychom využít vaší pohostinnosti a požádat o nocleh. Můj hrad a mé komnaty jsou vám otevřeny. Přinášíme vám dary z naší země.